No, a co je důležitý, o kom se povídá samozřejmě, tak to je dobře. Ale zase jako soutěž, nesoutěž, tak největší zájem je vidět, když děláte koncerty, ne? Tak, to je pravda, že opravdu... A ono je to asi de facto spojený, pokud je ta kapela vidět tak nějak celý rok nebo během toho roku, tak je asi větší možnost, že získáte těch hlasů víc. No, my jsme jeli vlastně celý prázdniny, což je hodně blízko těm slavíkům, takže možná lidi v rámci toho nějak... Že jste byli pro ně živí ještě. Hlasy, jo. A Josefe, vy takhle mluvíte vždycky za kabát? No, jsem nejblíž vám, tak aby ta vaše otázka neletěla daleko. Tak no, ale tak vy jste takový známý mluvnej, že jo? Taky. Já taky, no. Já nemám ale kabát, žádný. Mně chybí kapela. Jako samozřejmě je jasný, že to dneska není snadný, a když si to tak jako dáme stranou. No, pokud, já teda nevím, ale já se zeptám Ivany, protože se známe velice dobře, což víte. Ano. Jak zpíváte? Jestli by to nebylo lepší mluvené slovo doprovázené hudbou, možná asi. Ne, to ne. To já dneska trvám na tom, ať to na těch počítačích dotáhnou a tohle. Nějaký Melodyne to správně. A já bych dělal hlavně studiový nahrávky. No, samozřejmě. No, a na koncertě playback, co děláte, člověče? No. To jde dneska drtivá většina. No, je to tutovka. No, ale tak si říkám, vy tomu rozumíte, tak dlouho se držíte na špici, tak ten váš typ by mě zajímal. Já to vidím nějaký hardcore takový. Hardcore? No. No, to už je mi sympatičtější než ta vaše hnusná nabídka. Tak já si přesednu, Milan postoupil k tomu žebříčku. No ne, pane kolego, co vy, tak co byste mi doporučil, no? Spíš for kamerou. Co? No, takže tohle už jste byl spokojený, ne? Tak už se těším na vrchol, no. Na vrchol? Tady, jak to vypadá, tam svítí to slunce asi, že jo? To většinou jako jsme šťastní, že už konečně není teplo. Že už není? No. Je to hrozně jako náročný, že tam je horko? Když je horko, tak se potí prsty a ty malý chyty nejde udržet. A vy nemáte žádný nějaký pomůcky jako hák? No tak máme pomůcky třeba tady, tak já jsem něco dones. Tak třeba máme tohle je maglajzák. Maglajzák, to je hezký výraz. No. A tak vevnitř je takový bílej prášek, magnézium, tak to zastavuje jako to pocení. Jo. No to je takový to na hrazdu, jak je, jo? Jo, něco podobného. Já to mýval na hrazdu. No. Je třeba mý kartáček. Matý jsem vysel pak takhle z magnézium. A ty chyty tam nejsou jako jak hrazdy, no. Jo, jsou dost menší většinou. Dost menší. No a ještě máme nějakou fotku? Nemáme. No, ale druhá věc je, vy musíte dát ty prsty do škvír teda vyloženě někdy, že jo? Tak ty chyty můžou vypadat jakkoliv, oni jsou třeba jako malý šupinky, nebo jako je třeba velký, ale se oblej. A ještě klouže. No ne, ale tak musíte tam najít něco, čeho se jako chytnete. No, jako po hladké skále nevylezou. No, a to si určujete jak, jako, že si to omakáte, nebo už to poznáte? Většinou to poznám, no, ale často je to právě jako velká záhada, že někam dolezu a teď jako nechápu, co bych měl dělat. Prostě jako co dál? No. To já mám už dole. A třeba tam jako 2 hodiny visím a jako ošahávám ty chyty a teď najednou pak zjistím, aha, když se ten chyt jako chytnu takhle, tak a nohu si dám za ucho, tak to třeba nějak jde. Jo, tak to půjde, jo. Ale často jako mi to trvá dny, než jako vymyslím konečně nějakou sekvenci. Mě celý život takhle u stěny. Ale ty nohy si zvyknou. No ne, ale proč si berete ty menší boty? No tak když ty boty jsou velký, tak ta noha v nich plave a já nemůžu prostě jako si stoupnout na něco třeba takhle malýho. No ale tam velká noha v malý botě pořád bolí. Ale na takže, to nemyslíte. Au. Myslíte jako na to, abyste se nějak dostal nahoru? Ne, já bych myslel, že dejte mi kurva boty. A tak boty máte. No ale takovýhle na hovno. To by můj sponzor neměl radost. Ne, no ne, já myslím tu velikost. Jako. A pak zase prý někdy máte větší boty, než máte nohu. To nevím. Ne, jsem někde čeho. Psali asi nějaký blbci. Já se nepotápím. Ne, ale... Ne. Oni psali, aby se vám to přisálo, nebo co jsem čet. Jako anglicky, hele, to je k ničemu. Ještě to nevyzní vůbec, že jo? A samozřejmě pro spoustu Čechů, který ani by nerozuměli, no tak mají motorovou, by slyšeli něco má motorovou. Takhle hned vědí, i když se to neřekne, nezaspívá, stačí zaspívat mají motorovou no, a víme. No to vidíme se 4 let, to bylo naše první LPčko. No, a nebo ta, že jo, sekira, nebo jak je to? Pohoda se to jmenuje. Pohoda. Většinou lidi si pamatují třeba útržky refrénu a podle toho pak nazývají písničky a nám vždycky přijde z osy,
která samozřejmě za to posílá nějaký ty koruny a tam jsou jako neidentifikovatelné písně. Sekiro, zrovna. Třeba Deně ožralej. Deně ožralej. To se jmenuje moderní děvče. Řízek. Nebo řízek, žízeň. Místo žízeň. No. Takovýhle věci, jo. A ono třeba mě zastaví pak nějaký kamarád a říká, tak jste mi dali, moje dítě zpívalo zase ve škole při zápisu, tak se zpívají Aničko nějakou písničku, no táta poslouchá tuhle, Deně ožralej, v pátý třídě, nebo v pěti letech. A říká, jak se to vůbec jmenuje? A říkám, to se jmenuje ale moderní děvče, úplně nevinný název. Nevinný název. No. Když jste zmínil tu osu, tak co si o tom myslíte? Tady je celý hnutí za to, aby se osa zrušila. Nebo vůbec ty poplatky je takový, že jo, a dokonce to má jako politický program část lidí. No, že jako by se nemělo platit už nikomu nic. Jako já bych jí nechal. Teda. Jo, no tak já se na to ptám schválně muzikantů, protože oni se o tom baví vždycky všichni ostatní, než ty, co se jich to týká. Kdo to hnutí vede? No. To se nedá tak jednoznačně říct. Ona proti tomu má výhrady řada politických jaksi osobností, protože říkají, že to je nemravný. Hmm. Ona politika je taky docela nemravná někdy. Ale hned vás to tak jako zapšklo malinko, koukám, ne? V pohodě, no. Ne, tak ono by se, tak musí se něco dít, že jo? Když bychom tady umřeli, usnuli na Vavřínek, no umřeli dokonce na Vavřínek, což... No ale vy, pánové, bydlíte v Teplicích ještě, ne? No jo. Že jo? Vy jste takový rozdíl, Josef, ne? Já už bydlím tady v Praze 15 let. A kolegové bydlí v Teplicích? O to, který nepřijel taky, ten taky už takový pražský. A proč vy? Nás to tam baví. Jo. Tam je taková ta pěkná E55. 55. A tam už je dneska nuda na 55. No a kdy? Jak kdy? Na všichni tři jste v Teplicích? No my jsme takhle jako rozházení. Já jsem z Vrahožil, to je taková vesnice u Teplic. Zhruba jsi z Dubí, tady přímo u tý E55. Dubí je známý. Tam jsme všichni byli. Tomáš je vlastně měšťák, jo? To je jediný. No, a byli Teplice, v centru ne? Přímo. V centru Teplic. Ale je pravda, že my, když jsme ještě bydleli u rodičů, tak jsme bydleli všichni tři kousek od sebe. Já, Milan i Tomáš, jsme Dixovská ulice, taková kousek. Takže my tak jste se poznali. A pak jsme se teda rozprchli, tak já jsem šel do Prahy kvůli muzikálu, mě to bylo takový trošku jednodušší, to cestování mě moc jako nebavilo. Nebavilo. Když jsem jezdil po každém představení na otočku do Teplic, to vás... A pánové, vás muzikál nezajímá? Ale nechtěj. Co? My nemáme moc, nám nenabídli žádnou roli teda zatím. No ne, vlastně máte taky dlouhý. To jo, ale nemáme ten talent. Ne? Má tady Josef. Nebo jo? Tak u mě taky píšou, že nemám talent, ale tak zatím někdo nevykop od někud, tak je to že dobrý. Že to píšou, ale to... Tak mě důležitý, to jak zpíváte. Mě to divadlo baví. Mě to jako takový, pro mě je to takový to spojení de facto divadla klasického, ač de facto nejsem žádný študovaný herec, tak pro mě je tohle takový to spojení, protože mýho dědy, brácha, byl ředitel Teplického divadla jeden čas. A samozřejmě herci, když zavřeli klub... Teplické divadlo, to ano, bylo něco. Ano, tak občas se objevili u nás doma. Aha. A tak mě to tak jako bavilo, ale to poslouchá ty historky. Ono se to tak stalo, že ten muzikál je dneska vlastně takový současný divadlo, který často je mezi činohrou a muzikálem. Takový ty úplně muzikály americký my tady taky nemůžeme dělat, protože to je taky drahý, že jo? Jako myslím s tou výpravou pompézní. Určitě, jo. Ale abych byl upřímný, tak já jsem nikdy třeba moc nepřišel na chuť takovým těm echté, jo. Americký broadwayovský muzikál, mě baví takový ty, oni tomu neříkají muzikály, oni to jsou takový písničkály, jakoby. No. A mě to baví prostě tohleto, ono přece jenom takový ty honosný kulisy a to není ono, ono to má být takový celý takový lidský trošku. A no není to... ono, byl jste na tom někdy? Na čem? No na tom honosným, tamhle no, broadwayský. Snažil jsem se prodrat mezi turistama na Broadway přímo, teda jako v New Yorku, což jsem se nedostal, stál jsem frontu jak blázen prostě na Lvího krále. Čekali jsme na takový ty vyřazený lístky, kdo si je vyzvedne. Došla mi trpělivost po 20 minutách, tak jsem to odpískal. V Londýně jsme tam hráli jako kapela, jsme tam taky šmejdili okolo divadla, ale... Ono pak, jako když to člověk vidí, tak jako ono to má svou sílu. Ale musí to být tam, ne tady, protože ty produkce tady bohužel ty finance... No, ale vy sám jste říkal, že jste hráli v Londýně. Ano. No a jak to probíhalo v Londýně? Tam bylo Čechů dost, ne? Právě to je vždycky ono, každý tady říká, hrál jsem v Americe, vyprodal jsem tamhle Carnegie Hall a tohle, a on je to velký jak tohle. Takže jste rád, že to do půlky plný. Je to teda barák echte hnusnej, opravdu. A akorát, co, že se Carnegie Hall? Carnegie Hall. Pak lebo Carnegie Hall asi dlouho nikdo nemluvil, ale... Já jsem u toho byl stát. Mně se líbí, Josefe, že vy se s tím nepářete a protože... říkáte.
já rád mluvím pravdu. Já vím. A ono, my jsme hráli v těch státech hodně a hráli jsme právě v Irsku, v Dublinu, hráli jsme v Londýně a všechno to je pro český komunity samozřejmě, no. Protože asi v New Yorku Američani do polského klubu na kapelu Kabát nebudou. Budou, ale musí být úplně zežraný. To je pravda, že tam někteří byli z kámoši a byli tak ožralí, že stejně jsme měli prd. No, ale, to bylo jedno. Ale jezdili jsme tam a vždycky to bylo pro Čechy. Vždycky ale je to bylo, krásný, ale bylo to krásný, protože třeba v Chicagu, no. Když jsme hráli, kde bylo teda opravdu zima, takže jsme tam měli říjen listopad, nebo i prosinec koncek, tam bylo kolik? Tam bylo hodně, tam bylo 1500, no, jako no, opravdu, tam byla no, ta komunita velká. To byl Čechů, oficiální teda. Koncert, prostě no, tak jsme zvyklí. Měli jsme polskou techniku, která byla přímo v Americe, krásně, to bylo super, super zážitky hlavně. My jsme dokonce hráli na té lodě Queen Mary 2, nebo co no, to bylo? No, no. Jo. Jedna. Vodní škod. Fakt? Dvojka neexistuje? Je, existuje. Ale ta ještě jezdí. Jo, tak tam jsme ještě nehráli na dvojce. Přišli nějaký nabídky, ale jsme to odmítli jo. Po zkušenostech z té jedničky. Ona vždycky druhý díl bývá blbější. Jo, jo, jo. To už nikdy není ono. No, vlastně. No to je poslední pak tak. Já do budoucnosti nevidím. Bude mít radost týhle věty. No to, no, tak to synem. Ne, tak samozřejmě, že no ten život běží dál. Ne, to běží, ne, můžeme, to vlastně. Taky můžete tady tvrdit, jako ježišmarja. Já nebudu nic tvrdit, ne, já jsem dokonce na čtvrtej, máte víc dětí než já. Opustihlo vás nějak ta technologická revoluce? Jako myslím kapelu, jo? Jakože novinky ve světě elektroniky a tak, no. Jakoby určitě, tak to se odvíjí všechno v té hudbě, to jde obzvláště rychle, že jo? Přišla doba internetu, přišla doba počítačů jako takových, digitálních nahrávacích studií, z začátku jsme točili do pásu. Ano, ano. Dneska se to všechno střihá, dolaďuje, jak jste sám řekl, že se můžete ve studiu. Jo, dotáhneme ano, ty tóny. Ano, takže trošku. Ono samozřejmě to, na jednu stranu to práci ulehčí, ale na druhou stranu se někdy vracíme zpátky, třeba bicí basa, přetáčíme znova do pásu, protože ten zvuk je prostě lepší. Daný a v těch 70. letech to prostě uměli. Dneska se vracejí vinily. Ano, to je a pravda. Takovýhle věci, já jsem dělal Crown, kde měli jenom gramofon. No, já vím. Krásný, prostě krásný nástroj jakoby na hudbu, jo. Dneska se to všechno cpe do takovýhle flešky, jak to může hrát, prostě jedničky nuly, nějaká symfonická. No to, že to je malý, není ten argument. No jo, ale... Jako to je jenom neschopnost vlastně naše to pochopit, jak to může být tak malý a funkční, ale je pravda, že jsou tam určitý omezení. Digitalizace, jakoby, no, a se to zmenšuje, ale ta hudba... De facto, když se to vyrejvalo na nějaký voskový de facto válečky, tak to taky hrálo. Taky, no, ale tak. To se zahrálo hůř než vinyl teda. No, je pravda, ale je pravda, že se svět vrací k vinylu a jsme jenom rádi. A dokonce aplikace digitální dneska se vracejí v té hardwarové formě k těm starým klasickým, třeba já teď mám doma nevím, kompresor na zpěv, který je replika kopie, nějaká firma koupila kdysi nějakou ano. Prostě... A oni to udělali v digitální hardwarové podobě. A takže já to mám v klasický vraku, doma rak je taková skříň, kde si dáváte tyhle věci. A mám to i v počítači, stejný. Ja, takže dneska se vracejí všichni de facto k těm 70kám, těm letům. Oni se vlastně snaží napodobit... Napodobit ten zvuk těch 70. let. Elektronický zvuk, no. Analogový zvuk se digitálně snaží napodobit, což je divný, že jo? Protože, je, ta moderní technika se snaží napodobit tu starou. Jako nikdo netvrdí, že to poznáte na první poslech. Jo. To je jasný, že dneska prostě ta tak ty... No ale vy, když takhle si pouštíte nějakou muziku, pouštíte si nějakou muziku někdy? Protože vy máte asi podobný zážitek jako já, když si žádná hudba nebyla, teď je zase hudba všude. Přijete do obchodu a... Já teda moc hudbu neposlouchám doma. Ne. Já mám radši už spíš klid, a ono toho máte za celý den plnou hlavu. No akor ty děti někdy, že jo. Tak to je pravda, ale ty nejmenší nespívají a ty velký... A co vy, pánové, pouštíte si něco? Určitě neležíme mezi bednama od rána do večera. Ne, ale třeba občas, v autě. Občas si, jo, v autě, no. Jo. Tam se stejně nic jim opustit nedá. No je fakt, že já taky jenom v autě, ale ty posloucháš na rotopedu, ne? Jsi říkal lidský od jak živá. No to taky, jo, ale tak... On jezdí to... hodinu na rotopedu v létě. Jak, doma jako? Doma, no, a ne, poslouchá muziku. V létě jezdím na kole. Jo, takhle, od podzima, od podzimu do jara. Ne, ale ne, to jsem chtěl říct, on jede opravdu na rotopedu a pak jde jezdit na kole. Hned jak sleze z toho rotopedu. Ne, to není pravda. To je přece... No ne, ale... To už to je bylo minule. Ne, ale tak to byste, nám mohl, tady, to byste nám mohl vysvětlit, to je zvláštní. To vysvětlím. Ne, to není. No ne, tak ten rotopet napodobuje kolo, ne? Aha. Tak s tím analogem, to. Takže...
jo, on si dá neživ ten digitál a pak leze na starý dobrý analog a projede se na kole. Ne, ale, no a co, sociální sítě, to kapela musí obstarávat trošku, že jo, ty Facebooky. To dělá Tomáš všechno. Jo. Já jsem rotopedu. Máme, jsme všem fanouškům samozřejmě mohli sdělovat něco online co děje, skoro. Co se chystá, a teď tak se vrátíme zpátky na tu hrůzu. Tady to je, když lezete, od vás ještě někdo jistí, že jo? Mm-hmm. A jak vás jistí? No na laně. Já vím, ale jak, on je kde? Ježíš, Josefe. Ty vole. Já na něj, on doleva, já mu zval doprava. No ne, jak vás jistí, jako? Přes kyblík. No ne, on je dole? Jo, on je níž, má takový kyblík. Jo. Tím protahuje to lano. No a on je sám taky na té stěně? V tomhle případě jo, když lezu, ta celá stěna je rozdělena na 32 lanových délek. Aha. A když lezu tu první délku, tak jističí na zemi. Aha. Ale až dolezu tu první délku, tak tam je takzvaný štant. Aha. Tam se jako zastavím a ten jistit za mnou vyšplhá po laně. Jo, on no vyšplhá potom, po tom laně, aha. No, a potom je na tom prvním štandu a já lezu dál. Lezete. Čili vy, jak jsem si nastudoval, občas, když to nejde, tak se jako dá i spadnout o ten kus dolů a zase se leze dál. Jo, ale aby to jako bylo vylezený, tak musím vylézt každou tu délku volně, v kuse, bez pádu. Bez Takže pádu. Když spadnu v té délce, tak musím jít zpátky k tomu jističovi. A znova celý. A znova celý. Tohle je vaše bydlení tam, jo. Mm-hmm. Pěkný bejvák. Hm? Tam, kde bych bydlel já, ozýval by se jenom pláč. To. Nebo tohle, hele, já s toho mám depresi, jenom to vidím. A teď je to romantický a západ slunce. A ta hloubka rolu, hele. Jako, nedělal jsem špatně, když se pojádáte do, no tak asi ne, to byste to nedělal, že jo. Ale vy taky děláte, co máte rád, že jo? No tak samozřejmě. Samozřejmě. Tohle vypadá, tady je to hrbolatý, že to jde dobře, ne? No, ale tak taky to je těžký, zase to je převislý. Jo, že to je jako takhle no, to a zbíječku nebo to, co... Aha, tohle je pohled ze zhora dolů. No. Tady je vidět ten stan, že jo, to bydlení. A co když prší? No tak máme ten stan. Já vím, ale nechvíje se to? Ne. Ne? Tak tohle je pohled ze zhora dolů, ten bych se podíval jenom jednou, tohle taky. No teď ty ruce, můžu se podívat na ty ruce? Ježišmarja, vy je máte ale zrasovaný. Takový to je dobrý, už mozoly samý jako. No tak to, kdyby tam nebyly, tak bych si je zrasoval ještě rychleji. Jakou vejšku já bych s tímhle mohl? Já myslím, že by vám stačilo jako pár týdnů lezení, oni by vám studli. Tohle to mám depresi, jenom to vidím. Takhle sám tam, nebo tam je teda i ten kolega, jo? No tak ten mě fotí, že? Jak jsme tam dva. Jo, ale pustil jsi toho dovnitř potom. On tam měl ještě svůj stan, takže jo. To jsme tam zrovna byli. Ale on ten stan je vymyšlený, že se ho někde takhle přidělá, tam on se takhle jako no, roztáhne. Tak musí ten člověk postavit, jako není to úplně jednoduchý, ale... No a vy si jdete lehnout v kolik teda třeba, když jste les toho? Záleží, když jsme šli spát. No ne, ale... Často jsme třeba lezli v noci, protože bylo přes den moc teplo. Jo, takže jsme lezli do 2 do rána třeba. Aha. A pak jste si dali chvíli odpočinek? No a potom přes den bylo zase moc teplo, takže jsme jako odpočívali přes den. No a teď ještě máme tam nějakou fotku? Tohle? Jo, tak ale tohle jakoby bych upozornil, že tohle není samotný lezení, ale ne. Často jsme hlavně při tom nacvičování, že my jsme to teda 8 dní lezli, ano. Ale předtím jsme to ještě 3 týdny nacvičovali. My jsme jako museli být připravení, nebo já jsem si musel pamatovat, kde je chyt, kde je stup. Protože to lezení je tak náročný, že jako to nevylezu na první pokus. Že to prvně musím zkusit, zapamatovat, projít. Abych věděl, jako, jaký chyty brát a kde stoupat. Vy si musíte zapamatovat tu trasu vlastně, jakoby. Co tam na ní je, kde chycení. No, protože často jakoby některé ty místa jsou tak těžký. A vy přitom ještě studujete, že jo? Na jaře jsem dostudoval bakaláře, takže na jaře mám pauzu. Teď máte pauzu. Koukal jsem, že nějak vaše přítelkyně taky leze nebo něco takové, že jo? Jo, jste se potkali na lezení někde? Mm-hmm. Jo. Ale to je asi nezbytný, protože lezec, aby pochopil lesce, tak je lepší, když ona ví, o co běží, ne? Tak určitě. Jo. A lezete spolu někdy? Jo. Jo? A kam lezete? No tak my většinou lezem jako to jednodélkové lezení, takže jističe na zemi, lezec leze, pak se nechá spustit, pak jsme oba dole.
a pokle se no, ten no, já myslím, jestli si uděláte takový jako společný lezení, výlet. No, jasný, jo. To je nejlepší. Jo. Teď proletěl prach. No ale počkejte, to nám ukáže, jestli se něco děje v tom prostoru, který snímá ta kamera, ale ano. To vy to tam máte několik hodin třeba, ne vy? Jako ještě, nebo... My když někam přijedeme, tak uděláme napřed náslech, pak teda změříme patogenní a geopatogenní zóny, až potom si nastavíme, nainstalujeme kamery a až je tak kolem 10. v noci, večer, tak teprve jdeme jenom s lampičkou, jdem s komunikátory a jdem se naciťovat a jdem komunikovat. Jdeme se naciťovat, no. To je ale hezký. Že... Tak počkejte, a no. Teďko my se půjdeme taky naciťovat. No, teda, rozhodně, když je to jako potřeba vyřešit tady, že? No a ty problémy můžou být jakýho druhu? No, zdravotní, finanční, psychický. Finanční taky, jo. Taky, no. Čili dá se říct, někomu asi máš zaduchováno, no. A když se udělá tady ten, je tu někdo? Je tu někdo s námi? Je tu někdo s námi? My? No, a nic nebliká. To... Nereaguje na všechno, co leze, ale na duchy je, no. A možná no, na živý duchy ne, no. No a kdo teda zkonstruoval tohle? Tohle přesně nevím, já zase tak technicky zdatná v tomto nejsem, to ale je to fouka. Přímo z Ameriky. Kdy to vlastně ta skupina Ghost, jak oni se jmenujou, teď se nespomenu. No, to je jedno. Tak oni to vlastně začali používat. Tady ten telefon do záhrobí vymyslel jeden velmi šikovný člověk, který přišel o své dítě a protože se s ním chtěl spojit, tak vymyslel vlastně tady tu věcičku, tak aby prostě věděl, že je v pořádku. Musí to půjčit. No, okay. Když ale se to zapne. Jako, tady se to zapíná, no. Ale to je potřeba opravdu všechno brát s respektem já a úctou. Já vím, no, to já beru a ale já si chci zkusit to, brnknout. Tak si brnkněte. Haló? Jsi tam. A ono to mění samo pořád frekvence, že jo? No, vyhledává, oni potom skládají ty slova. Jo. A taky třeba do toho můžu říct, je tu někdo? Uh-huh. Je tu někdo s námi? Uh-huh. Nic. Vypadá, že nemá signál. Tam ten pán z Plzně, tam drží nějaký určitě. No tak tam to pak... To, a to může mít vliv teda, když tady by byli v divadle, tak třeba, že ty diváci, co tam sedějí, že to má na ně vliv, nebo na celý sál, nebo na divadlo, nebo že tady na program, nebo se to vypíná. No, hlavně kamkoliv jedeme, tak je potřeba opravdu už v té domácnosti potom všechno vypnout, tu techniku, aby to neovlivňovalo. No ale tady by to mohlo ovlivňovat třeba atmosféru v sále, nebo pocity publika. Nebo... Teď je to takové hrané, takže určitě ne. Ne? No, to tak... snad pochopili všichni. No, snad. No, nevím, no. Ale... I když ten pán nahoře jeden, tam takový menší, tak jsem měla pocit, že se bojí. Že se bojí, jo? Jako, že má černý svědomí? Ne, to ne, ale že se bojí. Že se bojí, jako, že tady... No, že tady opravdu něco bude. No, tak to se mu nedivte. Ale co byl pro vás největší zážitek zatím? No, ono jich je spoustu za těch 6 let, co jsem u skupiny, takže já nevím, to je... No takové jako, že jste opravdu... No tak asi musela jste nejdřív zažít něco, že vás to přesvědčilo, ne? No, tak já jsem měla těžkou autonehodu a tam mě to přesvědčilo, no. A jak? Protože ta mladá paní, co vlastně do nás narazila, tak na místě umřela a ta duše byla si týden se mnou. Takže to tam jako jsem si začala. Ano, přesně tak, tam jsem poprvé začala vnímat tyhle věci. Jo. Takže a jak až posléze. Vnímala? No, pořád s váma někdo je, to cítíte, že nejste sám. Jo. No. Aha, takže to vám to jaksi iniciovalo? To mě to jakoby, no, přesně tak. Aha, nastartovalo. No, a pak jsem se přidala a vlastně pomáháme tady tím způsobem rodinám, protože není nikdy pomoci někde.
No a vy jste jinak masérka. Já jsem masérka, jsem masérka. Jo. Takže u vás se to dá spojit s tím, že uděláte i masáž. Že přijedete, namasírujete a vyklidíte barák. Tak ne, jako... já se teda živím masážeme, ale tady ta činnost, kterou máme, tak my jsme parta lidí, kteří to dělají z vlastního přesvědčení a je to vlastně nevýdělečná činnost. Aha, tak to je nevýdělečná. Tak no, to vás... ne. Takže se nepřidáte. To já nemám vůbec čas na tyhle věci. Ne, ale na druhou stranu... Na druhou stranu, a tohle to jsem pochopil, to blikání. Tohle říkáte, že jsou slyšet slova. Mm-hmm. To když se pak podíváte na náš web, tak tam jsou přímo už vlastně kamerou zachycený a monitorovaný ty vzkazy, které máme přes tady ten PSB 7. To je takový modernější a... To se dá jako koupit. Dá někde. Se to koupit, no. I když teda nedoporučuji takovým těm dobrodruhům, který by chodili a někde něco vyhledávali, protože si myslím, že to musí být o respektu a o úctě. A ne někam běžet a hned prostě s přístrojem tak a pojďme komunikovat. To je jako kdyby k vám domů někdo běžel a bušil tam, pojď se mnou udělat rozhovor třeba o půlnoci. No tak teď si vemte, že jako byste ten duch a oni vás takhle otravují tady s nějakýma přístrojema. No, takže to jako není takový příjemný a myslím si, že ta druhá strana je potom hodně naštvaná. No a pak ještě jedna věc, on to každý nemá asi, každýho to nereaguje tak dobře, ne? Na někoho líp? Je potřeba být citlivější a vnímavější, jako to není o tom, že si někdo koupí přístroj a ono to hned bude fungovat. No ale třeba jak mě to reagovalo, to vypadalo, že jsem velmi citlivý. No vy jste citlivý, ano. Neměla jste ten, to říkáte, říkáte tvůj respekt a úcta, pak jste citlivý. A teď vy jste ten kolega, který tady šel se mnou tady na svítilovat víc než vám. No. To vypadalo naopak, já bych si mohl říct, jestli vy vůbec jste dost citlivá, abyste se mohla se mnou vcítovat. No, ale tak na někoho to reaguje víc, ne na někoho míň. No ne, mě zajímá, jestli si myslíte, že bych to mohl dělat. Podle toho, jestli byste to cítil, že to chcete dělat. Ne, nejdřív, jestli bych to mohl dělat. Kdybyste chtěl, tak ano. Jo? Přidáte se? Já to budu dělat sám. Dobře. Já potřebuju najít pár konkrétních, jako... lidí, ale... To znamená, jestli se ženu tohle a tohle... A já tu lampu ani nepotřebuji. Ne, to nepotřebujete potom. My to máme hlavně kvůli tomu, že opravdu někteří lidi jsou nevěřící a potřebují ten důkaz. Takže když to tam vidí, tak. A potom i slyší, tak uvěří třeba ženě, že si nevymýšlela, že prostě opravdu prostě se tam něco dělo. Jo, většinou ti muži jsou víc techničtější, takže potřebují tu techniku k tomu, aby si dokázali, že opravdu to tak je. Ne, ale blikli mě tři. No, to je super. Takže chce komunikovat. Tak se zeptejte. Jste muž, žena? Vás, přestaňte se smát, já se budu ptát. Jste muž? Zalez zase už. Jste žena? Já myslím, že bliklo. Kde bliklo? To bude ženská. Jako mě to bliká, vidíte to vy? Ne. Jo, teď to bliká. No, tak máte tam ženskou. Ne, teď to bliklo dvakrát, ne? Ne, nemáte. Neba ne, možná to bliklo. Mně to nebliká. No vám ne, ale jste žena? Já jo. Ne, vy jo, ale já se ptám, s váma se nebavím, já jsem tady, já se nacítím a vy mi do toho lezete. Počkejte, kolega. Ale já vám něco řeknu. Mně se každou chvíli objeví, ale zelená se žlutou a s červenou. Tak zase to je zase možná nějaký telefon zapnutý. Ono, když někam jedeme, tak se vypne Wi-Fi na veškerý, no, to udělá veškerá elektrika. Máme svoje zdroje, takže musí být opravdu úplně... Aha, no tak já to udělám jinak. Jsi žena? Jestli jo, tak tady počkej. Jdeme dál. Jdeme dál. U mě nic. Já mám dneska smůlu. No u mě taky. Dneska se mnou, vůbec se mnou nechci bavit. Jeps. Už jo. U mě taky zatím nic. Tady. A co když se zeptám? To je to nějaké úzké. Jo, tak hele, tady zase. Muž nebo žena?
Cože? Dá se si prolít toho pána hned. Mně vždycky přijde podezřelej tenhle nejblíž. Jsi muž nebo žena? A tady je takový bordel, že on mě neslyší. Jsi... On mi bliká. Zelený. Tak to, žena, jsi žena. Já jsem úplně z toho rozhozený. Tak se zeptejte na počet. Kolik vás je? Ne, je to... Zeptejte se přímo na číslo. Cože? Přímo na číslo. A přímo na číslo? Aby ano, ne. Zelená bliká jako šílená. Ne, ale hystericky ne. Já se tam nejsem, no tak nějaký hysterický ženy zase. Ale mě to začalo blikat, hysterický ženy, prý ano. Vám blikají ženy ano? Teď už ne. Jsi žena?